Jo, Jak, jaký? jak dementi hrajou Minecraft. Dobrý název. Hele, Ne, můžeš to udělat jako první díl z Minecraftu záznam z live playe. z live streamu myslíš? Tak to live streamu. Já to jako, tomu pořád- je to live stream. A já tomu pořád říkám live play. Tak jako taky se to dá. Proč tu zhaslo? Já nevím, třeba vypadla elektrika. Ne, ty tady kosíš ty torčky. Já tu nevidím na kopání. Michale, nezhasínej tu. Ano, jasně, zazdí mě tady, jasně. To byl účel. Pozbíral jsi ty torčky, já už nemám místa. Já nevím. Uhlí. Počkej, ještě Ale máme 20 skoro. Já mám hodně uhlí. Počkej, abych si, já tam hodím něco vypálit. Tak. Já už mám 20 level, se hodí. Ježíš Mare, kam to lezeš? Máš zaplý fraps. Jo. A nemáš tam tom Skype, aby tam šel vidět. Co já vím? Na boku, jako víš, co já myslím asi, ne? Nevím. Pojď spát. Tak pojď spát, já jsem tady v podzemí, jestli ti to nevadí. Tak spí! Já taky už spím. No dobrá. Já mám úplně skvělou vodu, víš to? Láhev od Vincentky, která je oblepena izolepou. A v tom mám vodu. Aha. Proč ten malý hajzl nehoří? Cože? Zombík malý nehoří. Ježiši, jeho fotr jde po mně. Já za tebou nemůžu nahoru. Co je fotr, Michy? Otec. Jo. Musel jsem poučit sestru, jak mi má říkat. A jak se mám asi tak dostat za tebou nahoru, mi pověz. Máš to všechno zbalené? Ne. Tak to zbali, já tě hned portnu. Máš to? Ne, já si tady peču žilízko. Teď pečíš železo. Vždycky já se žeru maso. Ne, Vylezl. už. Co jsi řekla? Jak jsi mi řekla? Jak jsi dostal teda? Můžete udělat svého Neřeš nás. Neřeš nás. Buď ticho. Kachno. Já nejsem kachna, já jsem jejich. Ne, ty jsi kačer. Už následující lidé. Furt to budeš kontrolovat. No, to se dělá. Ne, to se nedělá. Hej, už točíme normálně hodinu. A 21 minut. 20 minut a 15 vteřin. Tak já to Co? tady, jako já si vezmu postel, krafťák mám, to mám. Tak mě Jak portni, dlouho? už mě Hodinu. portni. O, Zavřeš ty dveře. tak kam se vydáme teďka? Chudátko, prasátko. Za nosem. Neboli za mým krumpáčem. Pavouk, bacha. Ale pavouk po tobě nejde. Ne, vůbec. Lepne. Creeper ještě navíc tu je. Já se spadl do jamy. Ne, nech mě, zmetku. Ježiš, mě ten pavouk snad zabije. No dobrý, Já ti pomůžu. už jsem ho zabil, naštěstí. O, Já nemám jídlo, já nemám životní energii, potřebuji nazbírat kytíčky. tady jakási děura zase. O, kolik uhlí. A je hluboká? Asi jo. Hodně.
A vlezem se tam. Tož to nevím. Počkej. Skeleton 2! 3. Počkej, já si tady postavím meč. Jestli má meč? O, tady je úplně mega moc uhlí. Však já vím. Nemáš torčky? Torčky Je na... porno. Zase se tady ubytujem na chvíli. Že ať to tady vytěžíme a půjdeme dál a už bychom se měli někde ubytovat. Creepři 2. To opravdu. Jo, tak je dotáhni k uhlí a nech je odbouchnout, ať nám to vytěží. No a neumřeme? Au. Oni se odbouchli navzájem. O, tak... Ježíš, spawner! Kde? Přímo za tebou. Oh. A tě ochráníme. Hej, jako nemá náhodou zlatou helmu? Auč. Dělej, portni se na mě. Kde mám věci? Jak se dostali? Já srandu. Moje kytičky! Díky. Já to mám věci, já to musím vlézt. Tak, díky. Zastav to, zadělej to. Ne, však je zabiju. Tak je zabijej. Já mám jak málo věcí. Nemáš ty věci moje? Možná, že jo. Já nemám to moje železo. Hej, ty musíme pozabít, oni možná mají železo. Já mám 28 železa. Takže Jak mohl... já jsem měl 9 už jsem, ne? Nebo ne, 20 možná. Počkej. Já už dosloužil krumpáč, už si vytáhnu ten druhý. Hele, neumřeš tu zase, jako jo? Naštěstí mám postel, což je v pohodě. Jo, to nejde. Otevřuje se. Zombík ve zlatě? To je dobrý. Jo, dobré, už jsme to prozabili. Máš. Já zadělám... nemáš asi torčky, že ne? Mám. Náhodou máš? Zombek! Michale, můžeš mít něco v té truhle, může být. Hned ti pomáhám. O, Já jsem dobře. Ježíš Michale! počkej. Vybírám tady věci. No, tož ty jsi No. úžasnej, ty jo. Dobré. Ach jo. Ticho, buď. Tačeno, já to tady řídím sám a ne ty mi tady nebudeš komandovat. Jak to, že si to... Zabij ho, já si jdu pro věci. Hned ti jdu pomáhat. Počkej, tady musí být určitě ještě jeden spawner. Oni se možná lezou s tama. Já to zadělám. Kryješ mi záda? Ježíš, tady je creeper. A skeleton. Jo. Ne, už lezou. Nahoru. Nahoru. Zabij, pomož mi ho zabít. To si jač prdel. Počkej, hej. Dobré, Počkej, já si potřebuji zrobit... díky. Aha, ty seš vevnitř. Je po mně. Já to říkal. Dobré. Portni se na mě. Já už jsem tady dávno. Aha. Dobré, já zdrhnu na to kašlu. Musíme to tady potom probojovat. Já udělám železné věci. Michale, ty máš... Ticho, buď! Už. Tož Ježíši, dař mi tak. jako na to nekomanduje, jo? Promiň, že se na to zařval, ale ty jsi mě naštval. Ježíš, nahoře je creeper. A druhý. Třetí! Au. Dobré. Ježíš, Ubytujeme se tady. skeleton. Au, já umřu. Neumírej, zkus ho zabít. No tak zkusím s jedním srdíčkem.
No, tak když tak zemřeš. No, už jsem mrtvej. Chtělo by si to udělat pořádný, tam jsou dva, to si děláš srandu. Ne, jenom jsou tady věci. Ne tě portnu. Pomaž mi jeho mletím stejkem. Já rukou. Teď kostí. Dobré, dali jsme ho. Asi jdu udělat meč. Chceš taky? Jo, hodil by se a rovnou železnej. Ne, fakt? Nepovídej. No, kde jsi? Tu jsem. A kde ten meč je, jo, tady? Tak já si udělám gaťky. Železné. Gaťky. Tak. Vyrážím na ně. Bacha. Ježiš, těch tady je. Oni tam a vylezou, to si dáš srandu. Já mám jedno srdíčko, kámo. Počkej. Dobré. No počkej, já si tam teďka jako... Co to bylo? Zabili mě. Jo, a tady je skeleton. Skeleton, ty jsi skeleton. Skeleton jsem říkal. Ale Kačena říká, a moje sestra říká tak. skeleton. Tak jí říkám, ty jsi taky skeleton. Já mám luk. Já taky. Ježiš, tady ještě děura dolů. Tak počkej. A to tady pěkně osvětlím. Já jdu natěžit to železo, jo? Jo. Zeptej si, co chce. Jej, dámy. No já už budu muset končit, takže liveplay tentokrát končí a asi o víkendu zazne. Jo, možná, že jo. Uvidíme podle toho, jak to bude. Tak já vypím. Tak jo.